Za námi je bytový dům v Jablonci nad Nisou. Jsme na střeše, vidíme fotovoltaické panely k výrobě elektrické energie. Zde prosím vidíme solární panely k výrobě teplé užitkové vody a na celé střeše se jímá dešťová voda k splachování záchodu. Díky střeše teplá voda zdarma, díky střeše splachování zdarma. Dům má měsíční náklady jednotlivých bytů 2200 korun a je obydlen především mladými lidmi, kterým si zde v okolí zeleně krásně žije.